Jsem Jarka, víte se dneska se u Robloxu s Vendou. Čus. Máme tady zrovna Šárka a máme tady infekci a viděla jsem, nebo i vy jste to viděli, že Venda je první Šárk. Ano. Což si myslím, že Venda je úplně nadšený. Jo. Je to taková, no vám se to strašně líbí, což je úplně super, mě to baví. Teda až na to, teda když nejsem Šárk. Teda, jo, to mě baví, když nejsem Šárk, tak mě to baví víc. Protože vždycky mi tam skončí ten jeden týpek a vadí mi to. Takže tak, já si jdu hečnout. Hačni si maky, s kým seš? S Adamem. Jo, no, prima, on má hovercraft prej. S kým jiným, ano, s kým jiným bych taky měla být. Jinak psali jste mi tam, že někdo měl i 4% v Šárkovi a nebyl Šárk, nebo byl Šárk a někdo zase měl veliký číslo a zase, že nebyl a takhle. No jo, no, tak jako to asi neovlivním. A má je Venda. Já už jsem někoho sežral tady, ale jo, nevím. Vidím, no. Nebo jako úplně jako nesežral, protože jo, oni tady jsou ve vodě. Ve vodě. Počkej, já tam někoho vidím, že někdo tam plave furt. A mojí se ty partikly, no. Právě jako těch lidí, právě se ukazují strašně blbě, prostě, že já nevím, jak to říct, prostě ten partikl je úplně někde jinde a najednou... No. Ten člověk je taky úplně někde jinde. Jo, jasný. Hele, už jsem zabil dva. O, super. Nebo jenom jednoho? A mě by zajímalo, kam jedem my. Jako asi na výletní cestu po moři. O, výletní cesta po moři. On to již půjde úplně od tebe. Jo, takhle. No tak z té se mi nevyhnete. Je to fakt, buď tobě nebo někomu jinému, že jo? Jo. Můžete mi říct, sakra, proč tady je loď vzhůru nohama? Nevím, ale tam někdo někoho střelil. Tady teď byla výletní loď úplně vzhůru nohama, jo? Ale proč ne, jo? Každý prostě cestuje jinak. Jo, každý cestuje jinak. Jasně. Jo, ale pozor, ahoj. Co? Nejste to vy? No já nevidím žádný Šárka u nás. Aha, tak nic, já tady mám taky hovercraft, víš, takže... Já tak druhý jsem ještě nepotkala teda. Nebo něco podobného, prostě sežala jsem to, no. Aha, my tam máme napsáno, že se ta naša loď jmenuje Abracadabra. Aha. No, nicméně, já už mám jenom dva partikly a já za váma plavu. Jsi si jistý, že jsme to my? No, nebo já nevím, mě se ukazovalo jenom že dva ne. Partikly. Nebo vy jste tamhle vzadu? Či, já to říkat nebudu, ale není to náhodou infekce? No je. A kde jsou ty ostatní Šárkové? No mně přijde, že každý, kdo se změní, tak tady, já jsem viděl třeba jednoho avkovat. A nebo jsem dokonce viděl, že prostě jen tady tak plave. Prostě ani nic víc. Se chtěl prostě vykoupat, že jo? Jo. Prostě jen tak. Přesně tak. A bože. Epic. Vážně napsal Adam Epic. Kde máme tu loď, boha? Maky, kde jste? Já, hele, sama nevím, hele, řeknu ti, kde, jakože, co vidím, jo? No. Border zelenej, moře, moře. Víš, kde jsem? Jo, já tě vidím už. Ne! Trefila jsem se, chcípáku! A jsem... Mám vás! Jinak lidi, někdo by tam psal, že jestli nejsem náhodou na Vendu až moc hnusná. Je. A je vidět, že na nás nekoukáte dostatečně dlouho, abyste to pochápali. Ano. Přesně tak. My máme svůj vlastní humor lidi, jo, takže... Jo. Asi tak. Jo. Hodně lidí to nechápe, což se jako nedivím, ale nemusí to hned odsuzovat. Ano. Já jsem teďko někoho sežral. Já jsem sežrala teďka dva. Já tady furt něco slyším, what the fuck? A tři. Zabila jsem posledního. Paráda. Jo. Takže jsem vyhrál. Ano. Vyhrál jsi. Sežral jsem vás všechny. Co je šikulka. Ale s naší pomocí bys to nezvládl. Hele. No nic, já si 15 sekund. Čekala jsem, že to bude víc. Já mám 320 jenom žraločích těch. Já jsem si něco kupovala. Já jsem teďko bouchnul do mikrofonu. Ale jsem neslyšela. Maky, nechceš si koupit tady ty Flippers Swim? Cože? To je na lepší plavání. Ne.
Já jsem si to koupil. Dobře. Vypadám jako retard. Co? Jsem šark, kašlající šark, nemocný šark, je to jedno, říkejte si tomu, jak chcete. Maky, no. Jinak lidi, připravila jsem si tady polštář, abych mohla do něj kašlat, jo? To bude špatný. Čekala jsem, že Venda bude nějak reagovat a ono nic. Jak mám reagovat na polštář? Že jsem chudinka tvoje. Ne. Hrozný. Sežere mě jako první a už to vidím. To bylo hodně dobrý. Boha. No. Já jedu s Adamem. Jo? Ale na kachničce. Já myslím, že sánky, tam jsou sánky. Ne, já sánky nemám. To je jenom pro lidi, kteří to mají nějak jako z Vánoc z minulých, nebo co to. Jo. Počkej, proč píše AFK? No asi. Ale tady tebe... někdo spadl z lodě. Aha. Hned na začátku někdo spadl z lodě. A on tady má na tebe útočit, a ne že AFK. Jo, oni se převrátili, dementi. Boha. Vás jsem zabila. A ještě tady někdo jeden. Který do mě střílí, čupka? Nevím, někdo. Támhle. A on jich tady spadlo víc? On jich tady jak hodně. No, lodiček. Co jsou ve vodě, ale. Já myslím lodiček. No vidím, kdy jsou tři, ale jsou tady prostě zase dva lidi, kteří jsou ve vodě. Mně přijde, jak že kdyby ty lidi prostě normálně random skákali do té vody, prostě pojď si pro mě. Možný to je. Nevím, jako je takový zvláštní. To byla tady... otočka 360. Já třeba nevím vůbec, kde seš třeba. Jo, já se taky nevím, někde ve vodě. Jo, vidím tě. Jsem ti vyskočila. A vyskočíš mi ještě. Jo. Já jenom, váží jako kosatka. No a co? Na něj seru. A ten jede moc rychle. To je dobře. Nebyl jsi ty? Ne. Škoda. Já po tobě střílím, ale... Ne. Kurňa! Ze spoda na tebe zautočím, ne! Vendo. Jsi čtvrtej? Ty seš zmetek. Čekaj, kde jsou ještě lidi? Tady je Adam. Ne, já ho přeskočila. Ne, dobrý. Jo, sežrala jsem ho. Dobrý. Ale všichni to tady krásně potvrdili. Napsal jsem, že Maki nás nemá ráda a všichni jo. Cože? A ještě někdo tady po mně střílí, ale nevím, kde to je. Prej, krutá pravda, napsal Adam. Já jsem mírumilovný člověk. Občas. Ale každý není vždycky jenom prostě úsměv a... A mávat. Jo. Schodila jsem někoho? To je vždycky z toho, z Madagaskaru. Tvej, kdo mě tady furt zabíjí? No já ne, já jsem mrtvej. Jaha, on totiž je úplně pode mnou. Aha. To je zajímavý, to by mě třeba nenapadlo udělat, že bych ona se potopil. Ona spadla úplně na to, jakoby na dno. No proplavala se tam. Tyjo, dobře, co se dostala. Že jo. Doufám, že už tam nikdo není jiný. Kolik ještě lidí mi zbývá? Ještě čtyři. Čtyři lidi. Teď máš před sebou saně. Vidím. Tak je můžeš dostat. No dej si boost. Ještě tam je jeden, podle mě. Myslíš? Jo, je. Ale nevidím ho. A nebo se mi to zdá? Zase ti zdá asi. Nevím. No, tady máš další lodičku. Jasný. Kuk. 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 Prej, kuk, já ti dám kuk. A pak je loď. Počkej, ono otočená z hůru nohama, tak to je, no tím a tím směrem, ano. Čekaj, já chci zabít tohodle. Já, no vidíte, já tuhle loď nevidím třeba. Já třeba jako nechám počítat loď, fakt, to je vzducholoď? A ne, kde je? To je loď, to loď, jo. Tady. No ale otočená z hůru nohama. Můžeš mi říct, jaký dement to udělal. Hele, nevím, ale nejde rozbít. Za tebou jakoby je. Jo, vidím. Tam spadnu do vody. Teda nebo takhle, červený partikly jsem viděla. Jo, furt tam je. Jo, už ho vidím. Dobrý.
No a posledního už jenom někde najít, to ti už nepovím. To už asi nevím teda. Máš tam někde partikly, něco? Nevidím, teďka jsem si zasekla. On je blbý, jak on, ten žralok, jo žralok, jak pluje strašně rychle, tak to, ale nemám. Nemáš nic, jo? Ne, nevidím. Ne. To je divný. O, tak 6 sekund, tak to už se nestíháš. Zase, vidíte to zase poslední člověk a já nevidím. Ale fakt, na fajda nevím, kde byl poslední. Já taky ne. Ale teďka tady byly normálně 3 lodi, co byly jako pod sebou. Nevím, kde byl. Dáme si poslední hru ještě a já se vykašlu, ale to vy neuvidíte. O, nějaký Sebastík je. Vypadu si čep. Sebastíček. Vendo, pozvi mě. Maki, maki, maki je tady. A Adam, Adam, Adam je tady. A co dáme? Něco normálního, než je kachnička. A králíček. Nechceš králíčka? Ne. Ani banánek? Ne, ani banánek. Kdo neviděl minulý video u Wendy, tak smůla. Jak smůla? Měli byste se podívat. Ano. Vede tam vytáhl svůj banán. To znělo velmi prasácky, Maki. No, to není můj problém. Každý si to nahoru? Přenese, jak Maki, to nechceš, vidí. Nechceš nahoru? Ne. A proč ne? No, protože pak nemůžeš střílet ze zora. Pořád. A to je asi pravda. Tak. Doufám, že budeš řídit dobře. Víme, že Bendovi to moc nejde. Já jsem ti jenom, Maki, udělal fotku, protože jsi tam hezky vypadala. Jo? Já už fotku mám s Adamem. Cože? Jsem tě vyměnila, no. Cože? To je pěkně hnusný. A bys mohl jet k němu a trochu se mi to laguje. No. Tak jenom k němu. Bylo by to fajn. Je, počkej, otočím se. Vendo, utíkej, jdou po nás fans, ti píše. A je. Je ten ne medvěd, já jsem chtěl říct, že medvěd. Bacha lidi, už nemáme rybu, už máme medvěda. Tak střílej, Maki. Ale musí se trefit. Prostě střílíš do té lodi. Já se trefím. Jo, já už se otáčím. A jedu radši. Když, jo, to je easy. Počkej, já taky chci si střelit. Už bude mrtvej. Jenom doufám, že teďko nepůjde po nás. Je to dost možný. Tamhle, za náma. Ne, to jsem měla hodit trošku víc dopředu. Já jedu k němu. Mám tu pomoct. Zabijme ho! Oh, ano, paráda. Jsem se teďka naposledy netrefila, protože někdo byl rychlejší. Můžeš si udělat fotku? Tak nic. Nevadí, já bych to tady ukončila. Ano. Vende byl šárk, já byla šárka, jsem v kachničce. Doufám, že se vám to líbilo mě moc. Teda, sice minulý díl možná byl lepší. Protože Vendo to zkazil, že jo, takže jsem mohla aspoň něco na něj svést. Cože? Teďka to nevyšlo. Ale nevadí, třeba příště. Na to bude mít štěstí, myslím si, že jo. Takže se mějte krásně a čus. Čus.